Dlouho jsme přemýšleli nad tím, jaké scény použít do upoutávky na jeden z nejlegračnějších filmů ever. Tak jsme použili většinu. Pravděpodobně nejlepší parodie na akční filmy, která kdy vznikla. Pomalu není minuty ve filmu, aby si filmaři a herci z něčeho nedělali legraci. Takže výběr pro promo je opravdu bohatý. Žhavé výstřely. V sobotu večír.